Čusán, rybáři, rybařky, rybařčata, vítáme vás u našeho prvního letošního videa Maxa Martina na rybách. No byla to taková hurá akce, Max se to dneska odpoledne napadlo, je krásně, nezajedeme na ty ryby, tak jsme říkali, jo, tak asi jo, využijeme to pěkné počasí konečně, takže prostě uvidíme, jestli se nám zadaří, máme spoustu novinek. Každopádně jsme na vašem oblíbeném revíru, přesně tak, jsou to Vyškovické tuně, moc krát děkujem, protože na tom jednom zhlédnutí máme nějakých 703 zhlédnutí toho videa, takže fakt vám děkujeme, že nás takhle sledujete, o to nás to více baví a podporuje tady v téhle činnosti to dělat dál. Každopádně, jak jsem říkal, čeká vás spousta novinek, takže vydržte. My jdeme rozbalit vercajk, napsat si povolenky a všechno vám ukážem, o co go. Tak a už to máme nachystané a možná někteří bystři si všimli, že jsem říkal, že si zapíšeme do povolenek. A co myslíte? Ano, je to tak. Přesně, Max má co? Rybařský lístek. Ano, je oficiální rybář, jej, placák. Takže každopádně, už nebudu jenom já, budeme dva, tak snad konečně bude štěstí a budeme chytat, že Maxi? Jo. Takže se půjdeme co? Pojď na ten tvůj vercajk a vybavení, co? Jo. Maxi, dej mi ukázat tvoji výbavu. Jo. Fungolnová výbava Maxe na rybaření, dívejte se na ty nádherné pruty teleskopické, brutálně dlouhé, úplně úžasné lehonké. To je perfektní. Když se pojáme tady, tak tu máme nádherné signalizátory záběru, pod tím máme swingry, které nám napínají vlasec a tyhle perfektní navijáky, které mají přední i zadní brzdu a ještě k tomu volnoběžnou brzdu. Takže úplně perfektní. Ty brďo, jo, vidíte to tam vzadu? Tam vzadu, tam vyskočila ryba, přesně teď. Jsem to zabral, jak skočila. Dívej se na potvoru. A ona je kousek ale od nás. My jsme kousek. My jsme malý kousek, my jsme tady hned. Vidíte špičky a tamto, kde to bylo, paráda. Ale co, ještě Max tady má jeden třetí prut. Jo, jelikož jsme dva, tak můžeme chytat vlastně celkově na čtyři pruty. Tady ho vidíte. A to je na naplaváčku takový krásný červený prut s červeným navijákem, to si Maxim vybral. Taková třicítka malá, úplně ideální stav. Strašně lehonky, taky je teleskopický. Jo, a tam někde, tady někde nám to odvlálo, máme splávek. Já vám ho zkusím přiblížit. Tady je, ano, trefil jsem ho, to je on, to je on. Takže tohle je Maxova výbava. Tady těchto nových rybářských věcí. Ale do toho máme, co jsme dostali od Ježíška, tenhle krásný box, kde máme plnou výbavu, žrádla a všeho možného. Jo, tady mám takové úžasné kyblíky, které se roztáhnou a můžeme ho používat jak na krmení, tak na vodu. Jo, tady si můžete kouknout, tady máme plno všeho biolid na mravence, který zatím nepotřebujeme, takže to je v pohodě. Jo, a když se ještě podíváme tady dál, tady má takovou krásnou přepravní tašku, jo, do kterého vlastně dáme všechny pruty. A v ní ještě navíc má jeden schovaný, který zatím, to není ono, tam to jo, který má zatím schovaný. A to je tenhle úžasný, krásná dělička, dvoudělička, úžasný zelený prut, na kterém je 3D fluorocarbon, jo, což znamená, že tenhle prut je na dravce, takže úplně perfektní. Tak, ale ten ještě musíme počkat, ten bude až od 16. června se používat. Takže je to celkem teďka záživné, protože když už jsme dva, tak už můžeme chytat více prutu a už se nemusíme tolik nudit, že Maxi? No a dějte se, ještě máme na, ještě musím říct poslední věc, pochlubit se, takové úžasné polohovací rybařské židličky profi, ukáž. Tak, to je Max? To je na Max, říká Max. Jo, super, tak si můžete podívat takhle z boku, když si dáš to krile pod nožičky, tak to má, už bych mohl rovnou spát, že? No takhle a můžeš spinkat, že? Takže nám držte palce, je to, jak jsem říkal, první rybaření. A ryby tu jsou, jak jste mohli vidět, ryby tu jsou. Tak jdeme čekat na záběr. No nevadí, oni k nám doplujou. S těma úžasnýma návnadama jsem vám ještě vlastně ani neřekl, to je tady tahle.
od firmy Elka Bytes, Lukáše Krásy. Tady máme na feedrové krmítko, to se já vám zapomněl říct, máme na tom feedrové krmítko, chytáme na těžko. Jo, a tam to jsou česnekové peletky, které se do toho nacvaknou, člověk se nezašpiní a pěkně to drží v tom krmítku. A k tomu máme od firmy ProCapr, nebo Capr Pro, ty bych kecal. A tady máme jeho Capr Pro a tady máme krásný řepkáč, který už má šňůrku, takže zase máme opět česnekový, takový krásný s nějakýma semínkama, takže jsme celý česnekový a úžasně to voní, že Maxi? Takže prostě jsme vybaveni, připraveni, takže jdeme na to, že? Držte nám palce. Jak se říká? Výborně, rybáři. Jdem čekat. Jak můžete vidět, Max bojuje, ale nemá tam nic. Furt to tu různě hází. Ale hlavně, co jsem vám chtěl ukázat, takhle to vypadá. Takhle to opravdu vypadá. Ty nugetky na tom. Krásné. Kažte, zkusím to zastavit. Úžasné. Jo, tady má 15 gramážové krmítko. Tak počkej. A tady máme na tom řepkáček krásně zavěšený. A teď se podíváme na Maxe. Sice nevíme, kam to už bluňklo. Podíváme. Není vidět v telefonu. Dobrý. Takže tady jste to viděli krásně a jdem to nahodit. Zatím to vedle nás jenom skakalo jako dušu, ale nic se nechytilo. Tak snad se to zlomí. No, takže už to balíme, začíná být velká zima, že Maxi? Tak tady Max tady stahuje plavačku. My jsme měli takovou umělou žížalku. Zkusím vám to ukázat, tady je. Jo, bavili jsme se aspoň s nahazováním. Super. Ukáž. Ještě ji přitáhni. Tak, máme ten spláveček, jak vidíte. A tady máme tu žalečku umělou. Krásné, že? No, ale nejsme jediní. Tam, jak se můžete podívat, vzadu, jsou další, kteří už se oblíkají a balí to. A tež neměli bohužel štěstí tak, jak my dneska. Ale my nejsme zoufali vůbec, že, Maxi? Protože to bylo první rybaření letos. A já si myslím... Cože? No, tak poprvé jsme tu dlouho, jsme tady i tak 2 hodiny, že? Ale za to nás, vedle nás to furt skakalo, viď? Takže třeba příště to vyjde, že? Takže to jdem zbalit a zase příště se uvidíme, že? Tak jo, tak zatím, čauko!